Krásný den, nebo možná dobrý večer. A já vás dnes vítám u dalšího videa a tentokrát to bude jenom takové malé, krátké protažení, vhodné právě třeba na večer pro lepší spánek, pro uvolnění a tak dále. Máme tady krásnou vánoční výzdobu, takže doufám, že si užijete tohle protažení a relaxaci právě třeba mezi svátky. Tak, začneme dnes v kleče. Posaďte se na vaše paty. Vytáhněte se z temene hlavy. A začněte zhluboka dýchat nejdřív do břicha, hrudníku a podklíční kosti. A výdech břicho, hrudník a klíční kosti. Ještě jednou břicho, hrudník, klíční kosti. Výdech břicho, hrudník, klíční kosti. S nádechem rozpažte vaše paže a otevřete hrudník směrem před vás, paže až úplně za vaše tělo. A s výdechem nahrbte, spojte dlaně k sobě. Nádech, otevřete hrudník. A výdech, nahrbte. Nádech. A výdech. S dalším nádechem spažte paže nad hlavu a otevřete hrudník. A s výdechem stáhněte paže před tělo. Nádech, paže nahoru. A výdech dopředu. Nádech. A výdech. Dostáhněte kolena dál od sebe, zůstaňte sedět na vašich patách a ukloňte vaši hlavu směrem doleva, levé ucho k levému rameni. Dělejte půlkruh směrem dopředu, pravé ucho k pravému rameni. Ještě jednou k hrudníku, ucho doleva. Nádech k hrudníku a výdech, pravé ucho doprava. Propleťte si prsty za zády, protáhněte spojené dlaně směrem k podložce. Za vašimi zády otevřete hrudník a vytáhněte ho směrem ke stropu. A s výdechem jenom povolte, přitáhněte bradu k hrudníku, vytáhněte se z temene hlavy a znovu nádech. Otevřete hrudník a výdech nahrbte. Položte si dlaně do podložky před vás. Propleťte nohy, posaďte se. Stáhněte chodidla k sobě do pozice takového diamantu. Můžete si vzít polštářek, položit si ho na vaše spojená chodidla. Chytněte si i dlaněmi vaše špičky, vytáhněte se z temene hlavy. A s výdechem uvolněte dopředu. Klidně nahrbte vaše záda. Protáhněte celou zadní stranu vašich zad, krk. Uvolněte i vaše hýždě. A s nádechem jenom vnímejte, jak se vaše tělo naplňuje. Jak vzduch nabírá všechno, co vám neslouží, co už v těle nepotřebujete. A každý váš výdech, všechnu špínu, všechno nahromaděné ve vašem těle odnáší zase ven. Nádech přichází a čistí. A výdech vynáší a odchází z těla ven. Nádech. A výdech. Vnímejte každý nádech jako čistě jasné bílé světlo. Nechte ho vyčistit celý prostor uvnitř vás a vynést všechno ven.
S nádechem se vraťte na střed. Vytáhněte se z temene hlavy. Dostáhněte nohy dál od sebe, zaflexujte chodidla. Vytáhněte se z temene hlavy a začněte se předklánět do prostoru mezi vašima nohama. Možná to bude jen o pár centimetrů, možná se lehnete až úplně na zem. Já zůstanu někde na středu, abych byla nejblíž úplně všem z vás. Joze se říká, že není důležitá dokonalá forma jogové pozice, ale je důležité, jak velký benefit nám přináší. Není důležitá dokonalá forma, ale to, jaký benefit nám přináší. Možná začnete pociťovat, že postupně s dalším nádechem a výdechem můžete klesat ještě o kousíček níž. I v oblasti pánve se nám hromadí spoustu stresu a napětí. Zkuste se pohoupat a zahýbat trošku ze strany na stranu. A tímto pohybem se dostávat o kousíček níž, o kousíček blíž podložce pod vámi. S dalším nádechem se pomaličku odtlačte od dlaní, vraťte se na střed. Stáhněte chodidla před sebe. Pokrčte kolena, ukloňte kolena doprava, na střed, doleva. Výborně. Přes všechny čtyři přejděte do kleku. Nejdřív zapřete špičky do podložky a jenom se posaďte na vaše paty. Vytáhněte se znovu z temene hlavy. Narovnejte páteř a jenom protáhněte vaše chodidla. Povolte, přeneste váhu na dlaně, uvolněte špičky na nohách. Opřete se o vaše dlaně, zvedněte kolena a protáhněte i vaše nárty. Povolte, položte kolena do podložky, položte si polštářek za vaše sedací kosti a posaďte se mezi vaše kotníky. S výdechem opatrně klesejte k podložce pod vámi a zase pozorujte tělo, pozorujte, co to dělá, když jenom třeba o úplný kousíček, o milimetr podsadíte vaši pánev. Co se stane, když zatlačíte koleny směrem proti sobě? A uvolněte. Dýchejte znova do břicha, hrudníku, podklíční kosti a výdech břicho. Hrudník a klíční kosti. Zatlačte dlaněmi proti patám, lokty proti podložce pod vámi. Zvedněte se zpátky. Položte polštářek dál za vás. Povolte obě dvě nohy směrem na začátek vaší podložky a položte se na záda. Přitáhněte kolena k hrudníku, pohoupejte se ze strany na stranu.
Zaflexujte chodidlo, zvedněte je proti stropu, chytněte si vnější stranu vašich chodidel a stáhněte stehna podél hrudníku. Kolena směrem k podložce pod vámi, vytahujte se z temene hlavy. Vytahujte se z kostrče a tlačte oblast beder do podložky pod vámi. Pokud se na to cítíte, můžete zkusit propnout pravé koleno, levé koleno, nebo případně propnout obě dvě. Povolte, natáhněte levou nohu do podložky a přitáhněte pravé koleno směrem k pravému podpaží. Chytněte ho levou dlaní, vyrotujte doleva. Rotujte jenom úplně jemně, nikam se netlačte. Zaflexujte levé chodidlo, zatlačte patu do podložky, nechte se vynést zpátky na střed. Zaflexujte i pravou nohu, pravé chodidlo. Položte pravý kotník na levé koleno a přitáhněte levé koleno blíž k sobě. Netlačte ho k hrudníku, ale směrem k vašemu levému podpaží. Uvolněte, vyměňte strany, natáhněte pravou nohu do podložky a přitáhněte levé koleno k vašemu levému podpaží. Chytněte ho pravou dlaní, vyrotujte doprava. Jenom lehce uvolněte. Zaflexujte pravé chodidlo, patu zatlačte do podložky, nechte se vynést zpátky na střed. Zaflexujte levé chodidlo, levý kotník na pravé koleno. A pravé koleno znovu přitáhněte směrem k pravému podpaží. A uvolněte. Pohoupejte se ještě jednou při držení vašich kolen. Natáhněte obě dvě nohy do podložky pod vámi, nechte spadnout špičky od sebe. Paže položte podél těla, polštářek si nechte pod hlavou nebo případně pod vašimi koleny. Uvolněte pravé chodidlo, pravý kotník, pravou holeň i lýtko, vaše pravé koleno, pravé stehno, hamstring, pravou stranu hýždí. Uvolněte i levé chodidlo, levý kotník, levou holeň i lýtko, levé koleno, levé stehno i levou stranu hýždí. Uvolněte břicho, žebra, hrudník, celá vaše záda. Uvolněte ramena, horní paže. Uvolněte pravý loket, pravé předloktí. Pravou dlaní, prsty na pravé ruce. Uvolněte i levý loket, levé předloktí, levou dlaň i prsty na levé ruce.
Uvolněte váš krk. Uvolněte hlavu. Uvolněte oči, uši, ústa i nos. Uvolněte oblast mezi obočím. Uvolněte čelisti. I váš jazyk nechte zvolna a stěžka ležet ve vašich ústech. Zhluboka se nadechněte. A zhluboka vydechněte ústy. Ještě jednou hluboký nádech nosem. A hluboký výdech ústy. Rozhýbejte prsty na rukou. A zajďte si prsty do vlasů. Pořádně stiskněte hlavu, promasírujte kořínky vlasů. Promasírujte i oblast kolem vašich uší, pořádně silně ji stiskněte. Promasírujte klidně i vaše laloučky uší. Promasírujte čelisti. Promasírujte kořen nosu. Je oblast, kde se pojí na vaše obočí. Stiskněte vaše obočí. Pořádně, jak kdybyste se do něj štípali. Postupujte od kořene nosu směrem ke spánkům a lehce promasírujte vaše spánky. Ještě jednou zajďte do vlasů, pořádně stiskněte a s výdechem úplně uvolněte. A naposledy pořádně stiskněte a úplně uvolněte. Obejměte sami sebe, pohlaďte se. Přetočte se na váš levý bok. Odtlačte se od podložky pod vámi. Přijděte do libovolného skříženého sedu. Nechte stále zavřené oči. Protáhněte krk, hrudník, uvolněte se. Jakkoliv se rozhýbejte, jak jen to budete potřebovat. Vytáhněte se z temene hlavy, otevřete hrudník. Ramena nechte volně padat od uší. Namaste. Doufám, že jste si u téhle krátké lekce hezky odpočinuli. Že jste se protáhli a uvolnili, že budete mít krásný večer. A budu se na vás těšit u dalších videí. Samozřejmě mi udělá moc velkou radost, když budete tohle video sdílet, pokud se vám líbí a pokud se vám dobře cvičilo, když mi dáte vědět do komentářů, jak se po lekci cítíte. A nebo když mi třeba napíšete, jaká další lekce by vás bavila a zajímala. A já se na vás budu těšit. Zase příště.